Jan Štětina z plzeňské stáje Schneider zažil letos mimořádnou sezonu. Měl možnost startovat hned v několika pohárech národů a zúčastnil se i mistrovství Evropy. Navíc se stal mistrem České republiky v kategorii jednotlivců, což mu otevřelo cestu do O2 Areny. Stejně jako další držitelé mistrovských titulů, také on obdržel od Czech Equestrian týmu pozvánku k účasti v soutěžích kategorie CSI s dvěma hvězdami při gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs. Sezona 2021 se pomalu chýlí ke svému závěru. S jakými cíli jste do ní vstupoval? Že zúčastnit se nějakých hezkých závodů, zúčastnit se mistrovství a finále skupového poháru. To si myslím, že se povedlo. Byly hned na začátku právě té sezony nějaké mezinárodní ambice? Tak určitě byly nějaké ambice, ale samozřejmě to vždycky závisí na spousta faktorech a to si myslím, že se taky povedlo, že Gaillard udělal pár výborných výsledků na mezinárodních závodech, takže já jsem spokojený. Vy jste zároveň vybojoval mistrovský titul v kategorii seniorů, je to splněný sen? Tak určitě, jak se to povede, tak je to takový zarostí učinění. Jak vzpomínáte na průběh toho republikového šampionátu v Olomouci? Já jsem nejel úplně s nějakýma velkýma ambicema, protože jsem tam bral jiný koně, než jsem chtěl, protože vlastně Gaillarda povolali na CSIO, takže jsem tam bral Fantastika a Fantastikom má takovou nevyrovnanou, nebo má nevyrovnaný výsledky a tam, že se to povedlo, tak se to povedlo. Kdy jste začal tušit, že by se to mohlo vyvíjet lépe, než by se dalo třeba očekávat? Tak jak já jsem říkal, já jsem o tom moc neočekával, protože jak šel první kolo čistě, druhý šel čistě a do toho třetího tam jsem šel s tím, že prostě buď to klapne nebo ne. No. Jak vzpomínáte právě na ten úplný vrchol, kdy jste vlastně překonal obhájce titulu Vladimíra Tvetru? Tak já jsem byl vlastně na vápracovišti a najednou jsem viděl, jak vyběh Dušan Simovský s malou Kodadovou, ať je to takový nesportovní, ale že Láďa udělal chybu. Takže jsem viděl, že se nabedně, tak to bylo jako hezký. Vy jste právě měl zároveň skvělé zážitky v rámci Poháru národů a dokonce jste se účastnili finále ve Varšavě, kde jste dosáhli naprosto senzačního výsledku. Překonalo to právě ten zisk té zlaté mistrovské medaile, tohle ten výsledek? Tak tady to byly jakoby dva velké mezníky, jak mistrovský titul, tak vlastně ta Varšava, že to byly jakoby jedny z nejhezčích závodů, co jsem kdy asi zažil. Vy jste těch pohárů národů absolvovali hned několik. Jak se vyvíjela ta sportovní výkonnost a jak jste se etablovali právě na té mezinárodní scéně v rámci týmových soutěží? Gaillard není úplně až tak velký, ale má velký srdce a že bude skákat takhle vysoko, to nikdo netušil, takže dobrý. Jak probíhala další část sezony po tom republikovém šampionátu a po těch vašich reprezentačních povinnostech? Dali jste si trošičku větší odpočinek a nebo jste jeli úplně naplno? Tak potom dostal trošku jakoby odpočinek i s tím s Preslim, protože ty vlastně tahli celou sezonu a potom vlastně se to začalo chystat na Evropu. Díky tomu, že jste vyhráli mistrovský titul, tak jste zároveň dostali pozvánku na Global Champions Prague Playoffs do O2 Areny. Už se podle toho nějakým způsobem ovlivnila právě ta skladba jezdeckých závodů, aby ta forma gradovala právě v druhé polovině listopadu v O2 Areně? Tak vlastně od mistrovského titulu anebo od Varšavy to bylo docela dost daleko. Takže jsme to nějak ani nějak neplánovali, spíš jsme to naplánovali až teďka tu přípravu na ty halový sezon, na tu halovou sezonu až teďka. Jaká je ideální příprava na halovou sezonu a konkrétně na O2 Aren? Samozřejmě jako je třeba jet na nějaký halový závody, ale jelikož já tady mám jakoby menší pracovní plác, jakoby jezdecký, tak já s tím nebudu mít až takový problém se vmístit do haly, já mám spíš opačný problém. Byl pro vás rovnou cíl startovat ve dvoujezdové kategorii, anebo jste třeba doufal, že by mohla padnout i nějaká ta divoká karta pro pět hvězd? Já jsem spokojený, že spadlo na ty dvě hvězdy, protože na těch pět hvězd už Gaillardovi chybí trochu ta schopnost. S jakými cíly tedy pojedete do Prahy? Samozřejmě udělat ten nejlepší výsledek. Tak držíme palce, ať se daří co nejlépe. Moc děkuju.